Jo, tady týpek. On už neviděl. No, už neviděl. Hele, tamhle dým. Mlha. Mlha. Ajaj, už po mě střílí. Vůbec nikde nevidím. To v té mlze. Ne, já nevidím žádnou mluvu. Já tady vidím jenom... No, je po pravé straně. Jo, a jo, tam mám. Je po pravé straně v tom. Mlha. Já tady vidím teda týpka přede mnou, že? V tom domě. Ne, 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 já se nemůžu hýbat, takhle jsem měl. Dobře. Já ho vidím. Skoro zabil. Tak pozor, tě nezabije. A auto tady je. Další. To je dostal. Jo, já mu teď... To má. No. Když do tebe začnu střílet, tak... Počkej, kde seš? 49. Ty mě zabít nemůžeš. Střílením, jenom granátem. Jo. Takže jsem střílela do něj. Asi. Pojď víc sem. Tak. Teď se nehybej. Nesmíš se ani pohnout. Nesmíš se ani pohnout, nehybej se. No to je pojď. Dobrá. Teď mě to buglo pod mapu, tak... Furt mě to nezaregistrovalo. No, nejsme tady sami. Byl jsem nad mapou. Mimochodem nejsme tady sami. Opravdu dobrý vědět. Hele, a když to pak začneš sbírat ty tokeny, tak se pak něčemu hodějí? Počkej, počkej, počkej. No jo, počkej, jednoho tamhle zabilo, protože tam je jenom mrtvej. On tady u tebe musel být na hlavu. No! Kde je? Je na střeše někde, jo, to nebude někde dole. Ne, je dole normálně. Fakt? Jo. Máš ho? Dostal dost, jo, obejdi ho, pojď. Ne, ono se tam nedá už spát. Jo, dá, počkej, dobrý, na druhý straně. Obešlo ho? On zrál, už drhnul, za roh, úplně. Takže jsem si to hodila. Ne, pojď sem. Vstup tak zase kanister a bouchneš to? Dej vstup tam, dej get in. A dej start. Musí tohle jak na pouti. Jo? Ty vole. Oh. A je to tady už. No. Počko, tady je drop, aha. Kde je drop? No, tak je tady někdo. Já vím, já jsem šel na něj. On se mě asi všimala. Skoro mě zabil. Já se podívám, kde je. Enemies ahead. Jo, vidím ho, no, je tam auto. Jsou tam dva, jo, není tam jeden. Dva, jo. Dva tam jsou, no. Jaj. Jeden teďka stojí. A jeden je tam, a vidím je oba dva perfektně. Nejsem to já, ten druhý. Ne, když ví, to bys byl označený. Jo, utočila jsem se. Ej, já teďka po něm budu střílet. No, oni tam mají další drop. On furt neví, kde jsem. Což jako bot mě přijde trochu. Jo, tamhle. Jaj. Tak to řeknu. Co měla označit, abych mě začal střelit hned. Oni mě teďka mohli dávno zabít už. Ty vole. Ne, ty ho tak to jsem už slušně ubrala. Já jsem teďka ale jsem tam slušně ubrala. Máme ten... Jeden hodil flašku. Oni jsem hodil flašku, no. Tak jsem tam nedostřelila, no. Jsou dole. Dobrý, máme ale. Já když stejně vylezu nahoru toho domu, tak toho stejně nevidím. Co? Nevím, jestli jsem ho viděl, nebo se mi jen zdálo. Počkej, se mi zase zdálo, nebo... Ne, nezdálo, je tam Michael. Tamhle. Ježiš, to jsem označil sebe. Počkej. Tamhle. Tam. Já jsem to myslel, Parchan, že je v tom domě. Ty tam jsou otevřený dveře. Ty vole. U mě tady někdo skáče. Dobře ubírám. Je u mě. Ty vole, no, tak ten čupek je hodně dobrý. To jsem nečekal. No právě mě ubral. A co má za zbraň, prosím tě? A nebo mě střílí bude chatina? Co to je? Však on ani nestřílel. Ten týpek má cheaty, si myslím. On nestřílel a dělal to jako kdyby kolem mě tam lítaly kulky všude. Tak co to bylo jako? Sakra bych chtěl vidět, kde on je. Oh, on je v domě, já ho vidím. No. A jo, ty jsou dva. Mm-hmm. Look at this dude. Wait till you see the... Jsem viděla Parchanta. No. To mě, jo. Tenhle tě zabil? Však on tě zabil, jak tě mohl zabít, když jsi mě lutil?